Ahoj, lidé dobří. Máme 30. června, večer a pomodlíme se spolu modlitbu breviáře pro dnešní den, kompletář. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože, pospěš mi na pomoc, slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věku. Amen. Ty jsi, Pane, světlo věčné, osvěcuj naše srdce temné, ochraňuj nás této noci všemohoucí božskou mocí. Nestačí naše bdění, nebudeš-li ty bdít s námi. Pane Ježíši, náš strážce, neboť ty mocný ochránce. Tobě se poroučíme, všemohoucí náš věčný Pane, opatruj nás, zachovej nás, ať tě nikdy nehněváme. Žaltář. Bože, volám k tobě ve dne i v noci. Hospodine můj Bože, volám ve dne, hořekuji před tebou v noci. Kéž pronikne k tobě má modlitba, nakloň svůj sluch k mému volání. Neboť bědami je nasycena má duše a můj život se blíží pod světí. Počítají mě k těm, kdo klesli do hrobu. Jsem jako člověk bez pomoci. Mezi mrtvými je moje lože, mezi zabitými, kteří leží v hrobě. Na ty už nevzpomínáš, jsou vyloučeni z tvé péče. Položil jsi mě do hluboké jámy, do temnot a do propastí. Dolehá na mě tvůj hněv. Všechny své přívaly jsi na mě vylil. Odpudil jsi ode mě známé, zošklivil jsi mě před nimi. Jsem v žaláři, nevyváznu. Mé oko hasne utrpením. Denně k tobě, Hospodine, volám. K tobě vztahuji své ruce. Děláš snad zázraky pro mrtvé. Či vstanou lidské stíny a budou tě chválit. Což se dá v hrobě vyprávět o tvé dobrotě, o tvé věrnosti v příbytku mrtvých. Lze poznat tvé divy v temnotách, tvou milost v kraji zapomnění. Já však volám k tobě, Hospodine, má modlitba ti přichází vstříc hned ráno. Proč mě odmítáš, Hospodine, a přede mnou skrýváš svou tvář? Jsem chudák od dětství zasvěcen smrti, vyčerpán snášel jsem tvé hrůzy. Převalil se přeze mě tvůj hněv, zahubily mě tvé hrůzy. Zaplavují mě ustavičně jako zátopa, kol dokola mě obkličují. Odcizil jsi mi přítele i druha, temnota je mou důvěrnicí. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věku. Amen. Bože, volám k tobě ve dne i v noci. Krátké čtení. Svědčí-li naše nepravosti proti nám, jednej, Hospodine, ke cti svého jména. Ty jsi přece mezi námi, Hospodine, jsme nazváni tvým jménem, neopouštěj nás. Zpěv po krátkém čtení. Bože, v tebe důvěřuji, do tvých rukou svěřuji svůj život. Ty mě vedeš a chráníš, věrný Bože, do tvých rukou svěřuji svůj život. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Bože, v tebe důvěřuji, do tvých rukou svěřuji svůj život. Simeonovo kantikum. Opatruj nás, Bože, když bdíme, abychom bděli s Kristem a ochraňuj nás, když spíme, abychom odpočívali v pokoji. Nyní můžeš, Pane, propustit svého služebníka podle svého slova v pokoji, neboť moje oči uviděly tvou spásu, kterou si připravil pro všechny národy, světlo k osvícení pohanům a k slávě tvého izraelského lidu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Opatruj nás, Bože, když bdíme, abychom bděli s Kristem a ochraňuj nás, když spíme, abychom odpočívali v pokoji. Modleme se. Bože, vyslyš naše prosby na začátku té noci, kdy tvůj syn ležel v hrobě a upevni naše spojení s ním.
A když jsme se mu stali podobnými křestním ponořením do jeho smrti, dej, ať s ním také vstaneme k novému životu, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Dej nám, Bože, pokojnou noc a posilni nás, ať vytrváme v dobrém až do konce. Amen. Slavná Matko Spasitele, bráno nebes, hvězdo mořská, na pomoc přijď svému lidu, který touží povstat z hříchu. Přijala se zvěst Gabriela, porodila se svého tvůrce, panou si být nepřestala, celý vesmír nad tím žasne. Smiluj se nad hříšným světem. Amen.